Takže dobré odpoledne, dámy a pánové. Naše firma ISH Pumps vlastně vyšla z koncernového podniku Sigma a byli jsme vlastně takovým základním nositelem čerpací techniky pro chemické provozy a petrochemické provozy a současně taky pro závlahu. Závlaha jaksi díky inovacím nebo změnám v zemědělství a rozpadem RVHP splaskla, a takže jsme se vrhli na tu čerpací techniku. V současné době jsme tedy, myslím, jedni z mála výrobců, tuzemských výrobců chemických čerpadel, spolupráce teda Sigma Lutín a my. A co tedy nabízíme? Nabízíme možnost využít naší hydraulické zkušebny a pokud si někdo z vás koupí jakékoliv čerpadílko, dejme tomu do příkonu 400, maximálně 500 kW, tak jsme schopni vám ho na naší zkušebně odzkoušet. To znamená odzkoušet QH charakteristiky, odzkoušet sací schopnosti a tak dále. Máme taky k dispozici volnou kapacitu na našich obráběcích strojích, takže nabízím i soustružnické práce, eventuálně ferrařské práce, brusičské a podobně. No a ti z vás, kteří by chtěli vědět, co je to ekodesign čerpadel, tak to jim taky můžeme pomoci tady v tomhletom objasnit, protože od ledna 2015 platí vlastně ten zákon o čerpadlech na vodu. A co poptáváme? Máme starý, tedy nabídkový takový software, který nám umožňuje vlastně, nebo umožňuje projektantům a zákazníkům si sami vybrat čerpadlo podle svých potřeb. A je to vlastně otázka zpracování technického nebo softwarového a potom ještě grafického výstupu. Dále by nás zajímalo, tedy, jestli tady někdo má takové zkušenosti s odlitkama z křemíkové litiny. Potřebujeme tady tohle ten materiál odlít jako na naše čerpadla. No a třetí možností, co poptáváme, je zlepšení užitných vlastností našich čerpadel. To znamená jednak tedy, co se týká jejich možnosti nasazení v provozech a jednak, co se týká unifikovanosti a eventuálně snížení pracnosti a snížení ceny, což pro zákazníka by mělo mít ten hlavní přínos. Tak já děkuji za pozornost. Přeji pěkný zbytek dne.